jsem sádáben. Prosím tě, teďkonde Plzeňskou dolu ženská, která sebrala telefon po jedné osobě, co spadla na kolejích, jo, a blíží se do zastávky tady, co je u Trojice, ženská u Trojice. Rozumím. Nevím, jestli to byl telefon nebo peněženka, prostě tam něco, tam sebou flákla ta osoba a ona to sebrala až jde na druhou stranu, když měla možnost zavolat. Teďko mi je v té tramvají zastávce, myslím, že to je Bertramka, taková má pytlík čipsů a furt jí padá láhe z ruky. Tím máte po levé straně. A to mám na kameře, čekala, až odejdou a sebrala po nich něco na zemi a prostě šla na druhou stranu, myslím to, aby na ně zavolala. Jo, dobře, díky. Danebem 72, na místě je ta majitelka toho telefonu, jo. Že jsem za chvilku vědět. Eben 70 a Eben, policie Košíře přijede na místo, uvidíte, co se domluvíte, no. Jo, rozumíme, díky.